Nazdar. Tak počkej, takže muži domácí začínají podolí, jo? Jo, to jsou ženy. Ženy, my nemáme muže.
Restartuj to. Nahoru. Dalšího. Máme.
mu dávám to. Děkuju. Děkujeme, děkujeme. Děkuju, Lau, přeju pěkné práce. Děkuji, to si přejde, ona? Děkuji, to je takový intimní. Pojď sem, ty ďáble. A první místo vyhrává SDH Křemačov. Gratuluju.